Právě se nacházíme v kulturním domě v Litoměřicích na Veletrhu vzdělávání 2015 a šli jsme se zeptat studentů základních škol na jejich výběr střední školy. Všem žákům devátých tříd se blíží důležité rozhodnutí, a to je výběr střední školy, která ovlivní jejich další vývoj v životě. A právě proto se uspořádal 10. a 11. listopadu v Litoměřicích výstava škol 2015. Na výstavu přijelo mnoho středních škol z okolí. Jako jeden z tradičních vystavovatelů byla i střední škola Ekonom z Litoměřic. Nabízíme tenhle ten rok 4 obory, je to tedy cestovní ruch, mediální komunikace, mezinárodní obchod a obchodní akademie. Deváťáci mohli vidět exhibice pedagogických škol, gymnázií, hotelnických škol, sportovních škol, obchodní akademie nebo odborných učilišť. Všechny školy se snažily předvést nejlepším světle a ukázat, co nabízejí. Škola pro ochranu a obnovu životního prostředí Schola Humanitas Litvínov. Jsme zaměřený na ekologii, ochranu přírody a životní prostředí. Takže naše škola nabízí spoustu výhod. Jsou tady obory aplikovaná chemie, autotronik, to jsou maturitní obory, potom jsou vlastně výuční obory, to je mechanik, operátor, skladování, opravář zemědělských strojů, prodavač, truhlář, zahradník. Neopomněli jsme se zeptat ani žáků devátých tříd, podle jakých kritérií si střední vybírají a jestli jsou rozhodnutí, kam po základní škole nastoupí. Vybírá si podle, jako, co mě baví, koníčku, no a asi půjdu nějakou uměleckou. No, tak aby mě hlavně bavila, že? Aby jsem nedělala něco, co mě nebaví, a vybrala jsem si hotelovou školu, která myslím, že mě bude bavit asi. Asi nejčastěji podle financí, jak co stojí prostě, a vybral jsem si pařížskou zatím. Já bych chtěla vychovatel zoo, zvířat z okrajiných, ale to je přímo jako na tady, to je v Praze, v Čakovicích, což je docela daleko. No tak já už jsem sem přišel tak nějak s malou představou, že bych se vydal na chemickou průmyslovku, že ta chemie mě hodně baví. Mě nejvíc tady zaujala a asi si i vyberu ekonomika a podnikání. A myslím si, že by mě bavila v budoucnu i uplatnění v oboru. V předchozích dnech proběhla tato výstava i v Ústí nad Labem a na Mělníku. Výstava, jak už je zvykem, se bude opakovat i v příštím roce.